šel na svatební cestu na filmu. Je. Což to nejde, ale... Ale nepodně, pak budu zase hnusná, nemám zuby, rozporná, stará. To nevadí. Mně to vadí. Když si to podnebí k sobě, Daví. Kolik seniorů? Jídal jsi se? Ne. To ti stačilo to jídlo, ale ti to No, zůstalo. sakra. Jaký sakra? Ale pokoj. Přidáváme kanály Spektrum, TLC a Joy Cinema. TCL. TCL ne, TLC. Je něco jiného. Tak mi se chytilo, jestli jsi to Jaký nečetl. kanál je TLC? Bylo to napsáno vpravo. Dobře. Tři vole. Kolik je? 5. 5 asi, no. Tak odpočívej s tím krkem, jo? Teď? Ne. No vůbec. Vůbec odpočívej. Co to bylo? Nějaká sněhurka a lovec. Nezajímá. Mě v Titánu to bylo. The girls. Ten je dobrý, to je ten, jak se promění v mravence přes Lubil, že jo, Tome? Co? Mravenec Z. Co? No to není on. Ty jsi jistá? Já to nevím. No, jasně, že ne. A jak se to teda jmenovalo? Jasně, že Jak ne. on našlapával ty mravence a pak ho zmenšili a pak už byl hodnej. Čekaj, všem. A to má příklad, to je to. Lepší rozlišení je a Samsung si překreslil, je to originální. Samsung si překreslil všechno. Jako suka! Nigerian. Jak to vypadá do tmy. Já tady mám pořád, že je tady Nova, ona tady vlastně Nova není. Překreslila si to? No, ty ten kostel neviděl. Realitu ze 4K u A teď zase Nova 4. Rasnice. Ne. Takže my to musíme slepit tak, aby za A tady to takhle zapadlo do té drážky a za B nesmíme dopustit to, aby se nám to roztáhlo. Protože když se nám to roztáhne, tak se to nedostane do těch režim, v kterých se nám to pohybuje. Chápeš? Takže to chytni z obou stran. Proč to má chytat? Počkej, jenom to drž lehce. Posaď se přede mě. Takhle, dvouma prsty, hele. Stačí takhle jenom. A opři se, bude to trvat chvilku. Já to tady musím natřít. Lepidlem. To je ono. Já si to nejdřív zkouším na nečisto. Musím to tak položit, aby tady nic nepřekáželo. Tak. Jo, takhle by to šlo. Takže teďka mi nezbyde nic jiného, než to hezký, pěkně. Tady, kde zapomněli. Tady taky zapomněli. Víš to? Kde všude zapomněli soudruzi, vole. Skikej, vole. Šiděj, vole, až to hezký není. Tak, teď to naceme tady. A tady. A je to pěkně pohorovitý materiál. A
tady. Hele, tady to natřeli, to je vidět. A tam to nenatřeli. Vidíš to? Vidíš to, jak to má jinou barvu? Tak, ještě tady. Tak. Takhle. Ještě radši tady. Tak. Tak, teď jsem se zapatlal. Takže musím vzít papír a utřít si pěkně prsty, aby to nebylo zapatlaný na to. Já to mám. Co? Nějaký papír. Jaký papír? Ten ignoruj. Tady potřebuji, aby se držel. Ale nemusíš hrubou silu, jenom se dotýkej. Teď neruš, mámo! Teď ho nepotřebuješ. Teď ho nepotřebuješ. Teď ho nepotřebuješ. Tak. No, běž za mámou, prosím tě. Jinak se... Tady to nějak Co? křivě. To se nesmí stát, tady bylo křivě. Mouly, nech mám je vyhodit. No to jedno, co to No, já myslím, že už se s nima hrát nebudeš, bude ti 13 červnu. Třeba tohle ti nechávám, tady tu sadu s těma Nehodí. Tak tady na to, jak se jmenuje, na člověk čísný. Ne, já to budu to dávat, dá já to dám do kontejneru, no, takže šmoukly dávám pryč, jo. Nech tohle je na vyhození, to je na vyhození. To jsou staré věci, nebo co už, anebo rozbitý. Já většinu dávám do toho. Nechám vám tramvaje, autobusy, metro, knížky. No, s tím by si už nehrál, naposled si s tím hrál před 4 rokama. No. A tohle taky nepotřebuješ, ne? Nebo to chceš? Hrát si s tím nebudeš. Dobře, tohle ještě nechám. Sanitku rozbitou jsem tam dala. No, a s tímhle si taky přece nebudeš Jako, hrát. myslíš tu malou nebo tu velkou nebo oboje? No malou v obě, protože obě byly rozbitý a stejně už nehrajou. Nebyly, no. No, takže Já ta malá ani nehrála, to se no, to a tohle chceš, já ti to nechávám. To by se třeba mohlo hodit. No já vím, že si s tím nehraješ, už jsi velký, ale třeba se to bude hodit na nějaký takový. Příjemný pocit, že to držet nebude. Máme něco, čím bychom to mohli omotat, abych to nemusel držet jako kretér? Nevím. Máme nějaký obvod? Možná, ale nevím kde. Ahoj, co tady mám maminka voleskovního, podívej. Slaný oříšky. Co? Neber to. Drží dietu. Můžeš, držíš dietu. Nemůžeš. Nemůžu, držím. Tak už na to upozorňuješ teda. Nevíš, to on to držet. No, to klidně sněz, protože já je nechci. A nechci, nemůžu. Tak proč ne? Držím to. Co? Drž. Počkej. Samsung si přikreslil. A ten zvuk, ty vole, to je slyšet snad úplně všechno. Co to takhle, hele. I tohle je slyšet úplně v pohodě. Dobré. Píše se, že to víc než hlas, ty vole. To je problém, tu hudbu tebe chtít. Cože? Tohle já to dám pryč, jo. Co, dej zase vyhazovat? A takhle, já to dám sem, tu novou. Tohle už je rozbitý, to dám, vyhodím, jo. A od toho odpadlo něco, ne? Tam ještě něco bylo. Jo. Tam jsou reální peníze, že jo? No. No tak si je vem, dej si je do toho. To si mi tam skoro nechala. Tus.
No, ale tady je rozbitá, tu Já jsem tam vyhodím. vždycky dělal, Jestli by se s tím ty děti zahrály s tímhle, počkej. Je někde ta druhá, jako to v tom není? Jo, to já nejdu, to já nevyhodím, počkej, tuhle dám do kontejneru. Jedno, co je to dobrá? Co je voze? Je zatásí? Jo, a musí jako do toho mikrofonu. Tak jo, počkej, já jí zapíšu pro tady příklad. Takže, milion, čtenu, kolik to je, jo. Tohle je děleno. Miliony rovná se 1. To by vyslo i předtím. To nefunguje ten mikrofon. Vážení všichni, máme tady suvenýr. Kdo si chce koupit, tak ať jde. To nebudu vyhazovat. No bude to někde, je? Ty druhý taky ještě byly i... Ježiš, to asi vyhodím, veď. To se ani nevybalil. To jsem nevypadala. No asi ne, jak vidíš. Tak ono se s tím moc nic dělat nedá. Jako s tímhle, to ti dali veš. Jo, to je Parksideová. Moje, ale to... Co mi dali be? Ne, to je jiný v družině. Ale je to jiný, no, ale... Já to dám do kontejneru, ale s tím si vyhrajou nějaký malý děti. Tady jako to akorát leží a jde na to prát. Ale... Co? No, tak takhle ti To nechám. mělo i tu, jakože se tam měnila ta... Počkej, tady Tady jsou boxy. tohle se tohle. 3. Já nevím. Jo, to je jako účtenka do té... No, já to dám té pokladně, počkej, ale to je do té nový, ne? Tak tady... Pokud jsme stavěná, tak nemusíme zoufat. A pokud je dobře zasušený, to nebudou hledat vyšší teploty. Rozhodně česnek ale nedávejte do lednice. Za prvé, nám česnek v lednici natáhne na špěnou kořikost a mohli by nám začít předčasně růst. A to nechceme. Za druhé, nám život česneku nečichne. Řekněme si, kdo by chtěl vyskvělovat svůj česnek. Pokud se ale bojíte česnek skladovat, anebo se vám ve spíše už začal